Plešivu s Iliou Kučerou mladším. Každý všední den po 22. hodině na rádiu vašeho kraje. www.českýrozhlasregion.cz. Na internetu nás můžete vidět i slyšet. Živé vysílání, webkamera do studia, zprávy ze srdce Čech. Černobílé kresby brněnská umělkyně Marika Haklová-Bumbálková. Ilustroval duchu kázání evangelického faráře Štěpána Hájka nebo třeba převyprávění biblického příběhu o Tobiášovi. Muzeum města Brna vrátilo celému kapucínu zvláštní relikvii. Prst barona Trenka, povíme víc. A závěrečné zamyšlení bude dnes od starokatolického kněze Petra Jananýše. Od mikrofonu vám dobré sobotní dopoledne přeje Daniela Krafiátová. Slavnostně předali zástupci muzea města Brna řádu kapucínů a na místě nechyběla ani Martina Poucha. Refektář kapucínského kláštera v Brně praská ve švech. A všichni hosté, kteří se tu sešli, přišli kvůli věci veliké sotva pár centimetrů. Prstu, který se po 100 letech vrací k tělu, kterému dříve náležel. A to k mumii nejslavnějšího vězně brněnského Špilberku, barona Trenka. Byl uložený v depozitu.